telegrafě, že bojujeme. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, historický vlak číslo 19770 Muzeum ČT Lužná, společnost České dráhy ze směru Praha-Masarykovo nádraží přijede na kolej číslo 4 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Stochov, Nové Strašecí, Řevničov a Lužná u Rakovníka. Pravidelný odjezd 9 hodin 17 minut. Ve vlaku platí globální cena jízdného stanovená dopravy. Máme. Stanice Klasno. Historický vlak číslo 19.7.